Proč mi s**la landil sem? Jo, aha. Dík. Kam má leverku? Ta nemůže dát, jestli třeba nemá zlatou. Šiš. Se... Ha, ok, ještě jak větší raklo hraj do piči. Jak je možný, že oni mi tam vždycky stihnou dát kounu a když já je replaceu, tak se tam vždycky stihnou dát schody, kámo, ale legit, že vždycky do piči. Nevím, jestli hraju proti nejlepším hráčům, nebo jak to ti týpci kurva dělají. Mepedně hlavně do piči. Za fight, kurva co dělám. Prej. Škutě a zdravím, dobrý večer. Prostě on ví, že mu dosáhl volaj 10letý děcka, předval, řekl svoje číslo a i tak vždycky prostě škutě a vás zdravím, dobrý večer. Prostě proč to píčel říkal? Než píču David, no. Měl bys ke mně mít trochu úcty, David, když jsem ti giftnul tier 3 suba. Čau nejlo. Sebi je slabý. To správně. Kurva. Ale to comeback ne? JB! Ty pičo JB, kámo! Klidu, ne? Mám dát dvě suby? Ano. Správně. Podle mě bys měl dát suba a někomu gifnout suba. Uhod to. Přišel jsi na to. Čeby Kanada. Tak podkopu. Je on líto zahovan? Tak pojď. Kamo, dobrý, nemyslel jsem tak doslova, ne? No okej, okay, no tak pojď, ale ty teď už pojď. Stareva. Nevím, kdybychom tady neměli kokoty, tak už tak dáma, máme distančku dávno, kdyby to nevyhrál ten p***vala. Nebo na ten píči zalek, kdy ten minister nové školství nebyl z... Ježiš, ho má splasha. Tak tady je jediná možnost fightu.
Na kurva! Jo, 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 ty se strašíš od instalu. Nevím, pro mě to stejně budou muset zavřít. Pasík pro mě? Či co? Ježíš, co to je do píčky, jak to hraješ? Co jako dělá ten retard? On co tva udělá box prostě. Ale manual ping, bohužel. A proč edituje jenom okna doslova? Mi třeba edit to něco jiného, nebo to má jako pre-editlý, nebo co, kurva. Tak teď jsem se omalem sejdnul. Kámo, ležit, umíš edit to něco jiného. Kámo, nevím, jestli tenhle týpek je decent, nebo je úplně ožralej, ležit. Protože ten týpek byl vyvolej jednu sekundu decent a druhou byl úplně mimo, do piče. Co bylo? O! Co, už mám všechno, že? Unlucky. Fuck da. Co to je? Which place? Pre-edit. Nevím. Ale zavřu to podle mě. Pořád v to věřím. Že už mám tři lidi, kurva. Moje pádlo, že se fajtí. Či co jsem slyšel? O! Jsou tady, vole? Čo máte? Jako aspoň ty prázdniny, no. Ty pičele. Fakt, plaga, vypíčení rakla, vole. Trevisko, kam má 32, může ho zabít ten týpek, aby je zabil ho, nebo tě. Mocen klasik pro Ben. Sorry.